prospíme asi třetinu života. Jde tedy o něco velmi, velmi důležitého. Pokusná zvířata, jimž se zabrání ve spánku, přežívají asi tak dva až tři týdny. Naše usínání, probouzení a setrvávání ve spánku řídí prastaré mapy, jejíž kořeny sahají až ke vzniku života. Činnost těchto map souvisí s tikáním našich mozkových biologických hodin, které určují náš přibližně 24-hodinový denní cyklus. Existují dvě hlavní spánkové fáze. Jedna se jmenuje REM, druhá non-REM. REM je z anglického rapid eye movements, rychlé oční pohyby. Protože lidem v této Spánkové fázi se rychle cukají oči pod víčky. Spánkové rem fázi se také říká paradoxní spánek. A to proto, že v této fázi spí lidé i zvířata nejhlouběji. Dá nejvíc práce je probudit, a přitom jejich mozek je činný velmi, velmi bouřlivě. Ve spánkové rem fázi jsou doslova vypnuté čelní laloky mozku. V bdělém stavu v nich máme kontrolní systémy. Proto jsme vůči svým surrealistickým a někdy absurdním snům doslova bezmocní. Nedokážeme je kontrolovat. Remfázy spánku také doprovází spánková paralýza neboli ochrnutí svalů. Tu je možné u pokusného zvířete zrušit. Takže kočka potom hluboce spí v remfázi a přitom loví myšku, o které se jí zdá. Chemické a genetické děje, které spánek doprovázejí, se v současnosti velmi studují u odstomilek, drozofil. Ty totiž spí také. Pozná se to podle polohy jejich těla a podle toho, že potřebujete daleko silnější podněty, abyste je přiměli k aktivitě, když jim na nějakou dobu spánek odejmete. Proč vlastně spíme? Spánková non-rem fáze šetří energii. Mozek je v mnoha svých oblastech utlumený, ale jako celek nespí nikdy. Za to spánková rem fáze je bouřlivé období činnosti. Mozek zpracovává informace, které získal přes den, ale i ty starší. Překládá je do své vnitřní řeči. Přitom se děje ohromná spousta velmi složitých chemických, ale i genetických událostí. Obecně je možné říci, že spánek pro mozek znamená generální údržbu, Doplnění energetických zásob, dostavbu a přestavbu neuronálních sítí, doprovázenou velkými informačními přesuny. A co vlastně vědce ještě v této oblasti čeká? Zjistit další molekulární podrobnosti o povaze spánku lidí i zvířat. A hlavně najít lék na narkolepsii, to je. Poměrně častá, velmi těžká spánková porucha, při které lidé usínají kdykoliv a kdekoliv, nezvládatelně i v situacích, které je ohrožují na životě. Velmi zajímavé bude zjistit, jaký je vztah k spánku k tikání těch našich biologických hodin. Takže, až budete spát, sladké sny, třeba o tom, jak se vám. Povede chytit něco, o čem se vám vedne v bdělosti. Ani nezdálo.